Večera, dnes jsme měli 4 kapela, jedna vypadla, doufujeme, že první čas nějakým dalším kolem, kterým se pokusíme nabídnout náhradní termín. A teď už doufám, že budete mít vám pozornost, protože vy i hlasujete, odezdáváte lístky nahoru na barletí krabice a že teda se zaměříte na třetí kapelu večera, zejména potleskem, takže potlesk pro Genuine!